Zool je hra na Mega Drive. Je to hra s ninjou a lízátkama. A hlavně je to hra s Amigy, tak jsem na to zvědavý. Z roku 93. Takže já to odstartuju, akorát, že teda v tom emulátoru to mám plynulejší než tady na obrazovce. No, nevím, jestli si nemám sem hodit ten emulátor radši. Uvidíme. Ježiš, mám to tady klouže. Já můžu takhle střílet, skákat, to je všechno. Nějaký splašený sakra. Tak, počkat. Já tady mám něco províst. Dole mám nějaký tři životy asi. Počkat, tamhle je šipka, kam mám jít. A jestli nemám se sbírat nějaký určitý počet těch dobrot, protože ve druhém díle, co jsem hrál, au, tam jsem to musel se sbírat, no uvidíme. Sakra. Jo, tahle, to nejsou životy, to je životnost. Sakra, to bude horší teda. A když dlouho... Počkat, já se tady ještě učím. Když dlouho držím, nehodím náhodou velkou střelu nějakou. Ne. Ale pořád mlátím. Teda nevím, co to má znamenat. Pauznout to můžu a to je všechno. No takže já to musím všechno tady prostřílet teda. Skrčit se můžu taky, tady to můžu zmáčknout. Aha, hele, jsem to zapnul. Ale nevím proč. Můžu do toho ještě jednou praštit. Ne, jsem prostě zap. Nevím čemu, zač, proč. Ne, tam byl nějaký bonus určitě, on to tak rychle spadlo, že to ani nestih. Rychle nahoru. Takový tlustý bossy, co to je? No, kdyby někde byl nějaký vypínač, tak ho rychle musím zapnout, jako tady. Zapnu to. Něco tady zase střílí, to je to voko. Čekaj, tohle zabiju a tady to radši proskočím. To má nějaký srdíčko. Zabít? Dolů radši nejdu, takže půjdu sem. Tohle to nemůžu rozbít? Sebrat to můžu, hezky. Skočím do dálky. Jaj. Jdu pryč. A zabiju ho. Jo, ten čudlík, nebylo to náhodou jako save point? To by mohlo. Au. Čekajte, než k tomu jdu. A stačí jenom vystřelit, jasně. Tak jsem zvědavý, jestli tady stačí dojít prostě do exitu. Doufám, že mě to nepřizabilo, já jsem mu úmyslně skočil na hlavu. Ale vypadalo to tak trošku nebezpečně. Hele, to jsem došel do konce. Ani jsem tam nic neviděl. No jo, dobrý. Tak stačí prostě dojít do konce. To je asi jednodušší než ta dvojka. Level 1, 2. Tenhle ale je úplně šílený a hrozně nepřehledný. Tenhle ta grafika tady. Takže já to sbírat nemusím, proč to sbírám? Takže já potřebuju se dostat jenom do exitu. No to je to jednodušší.
víc soustředit. Ježišmarja, točící se lízátka. Nebude určitě nějaký bonus, který si nevyžeru. Ale já ho chci, já ho chci. Srdíčko do prčic. Ale já bych řekl, že oni se tam objevují furt znova, že jo? Nebo ne? Je, to jsem ani nechtěl z toho spadnout. Ježíš, ono to nikam... Jo, vede, vede to sem. Ale já tam můžu i tak. Jsem asi nesmrtelný, nebo co, tak rychle. Padáme pryč. Teď už nesmrtelný nejsem, ale jsem ještě dvojitý. Ne, tam jsem se chtěl podívat. Proč se tam chci dívat? Já chci jenom do exitu přece. Ale už nejsem ani dvojitý. Hlavně já jsem ani neviděl, co to je. Život. Jak ten exit vypadal? Jsem prostě někam šel a najednou jsem byl na konci. Život. Kde mám ty nějaký životy? T1, nebo co to je? Jo, to je time, jako ukazatel. Takže já nevím. Životy mám tamhle vlastně, to jsou ty červený čtverečky. Mám dva. Ježíš, tenhle mě poblil. Tam nahoře, to chci. Tak. A šipka nahoru. Asi mi to jenom ukazovalo, že je tady něco k zebrání. Osa. Já ji netrefím. Jsem myslel, že mi dá srdce, ono prd. Tady mi dalo srdce. Nevím, jestli jsem si to vzal, každopádně už to nemohl. Jsem skočil do vodáků. Tady budu asi taky. Hlavně tady bude osa. Teďka už do mě stačí jedna rána. Tohle se propadne, teď vůbec nevím, kde jsem. Já nechci létat lízátka už. No jasně. Proč se mu nespat na hlavu? Objevím se teďka u toho čudlíku, objevím. Jo, takže je to ono. Prčic. Tam to vede, tohleto. Nějaký z. No, takže jsme dvojitý. Ještě mě zajímala jedna věc. Když já jdu takhle na kraj a schejbnu se, tak se to nepodívá dolů, ten obraz. Jsou bodáky. Aha, já sem nemůžu. No, z nějakého důvodu, nějaký prase tady nemám. Jak to, že nemám prase? Jo, teďka. Tamhle, teď to tamhle vidím, že jo. Vlevo je skóre a vpravo od něj je... Co? A to má být na nule. A to dávám na nulu tím, že sbírám věci. Ještě vědět, jaký. Možná všechny. Takže tam mám 70 teďka. 69, no jasně, takže je to stejný, jo. Takže musím sbírat. A ježíš, bodáky. Máme zo. Sakra, to jsem sem šel jenom kvůli tomu. No, co mě to tady zabije? Zabije mě to. Jsem měl skočit na druhou stranu a ne snažit se na tu jednu furt. Kolik mám životů? 3. Já už chci do dalšího světa, proboha. Tam bude ale nějaký boss. A nechci do té díry, nevím, kde to bylo, ale rozhodně tam už nechci. Někam jsem propadl. Tady není vůbec nikde nic na sbírání. Tohle, když držej ty prasata, tak tam předtím bylo něco dobrýho. Ty tam není nic. No, teď to trošku vyžeru. To vede dál tady, tak jdu sem.
ještě 46 věcí. Na ten čas by to taky nemuselo být. A ježiš, vosa tu nemám rád. Se netrefil na hlavu. Chtěl by to nějaký srdíčka trošku někde nazbírat. Ježíš zase. Další. To je nějaký bosiště. 35 ještě. Mně by se mi povedl takovýhle skok, který se mi nepovedl. Na srdce nikde, no. Tak teďka poslední rána a je po mně. Nějaká vosa zase. Nevím, jestli mám jít sem. Tady někam. To strašně rychle propadává pod nohama, takže já to nestíhám. Radši tam nejdu. Risknu to, že to nazbírám tady někde. A nebo rovnou umřu, no. To je taky varianta. To vypadá, to asi budu hrát normálně ve okně, protože tady, jak to tady vidím, tak to je hrozný. Proč tady nejsou vosy, když teďka se jich bojím? Když na ně zapomenu, tak jsou tam všude a furt. Až ráno. Kolik? Ještě 12. To tady mohlo být. Bomba. Oh. Jo, už nula. Už to mám, můžu do exitu. Ono to totiž samo skáče. Já když skočím a přilepím se na zeď a furt držím skákání, tak ono to skočí hned zase pryč. Nechci tam, nebudu to sbírat, jdu pryč. Ještě mám jednu. Uf, tak tomu jsem nevěřil teda, že mě to netrefí. Ještě mám jednu čárku života, tam jsem padat nechtěl, protože to vypadalo nebezpečně, ale stejně jsem tam spadl, ale naštěstí to bylo bezpečný. Rychle pryč. Ježíš, co to je, to jsou nějaký ty čokoládopády. Proč já nemůžu skočit? Jsem tady nějaký zapadlej. Kde jsem, sakra? Nebyl tam nějaký bonus nahoře, já tam ještě jdu. Ne, škoda. Exit. Spadl jsem přímo do exitu. Level complete, tak bude čtvrtý. A nebo ještě boss bude, ne? Ne, ještě normální level. Tam dole něco chodí. Ne! No jasně, všichni mě zapte. Což oni dělají, tak já jim to ani nemusím říkat. No. Tady vidím nějaký dobroty. Radši je tam nechám. Kolik? Ještě 24? Není nějak moc. Kdyby tak byla nějaká jiná zrada. Ale. Tak. Pořád se bojím, že tady bude zase ta vosa někde. Ale už jenom 5. Je zajímavý, že ty nepřátelé chodí i po těch šikmých cestách dolů. Většinou nechodí, oni se většinou v různých hrách zastavějí tady. A sakra. A jdou zase zpátky. Životnost. Tady je konec v obrazu, já už můžu do exitu, ale... Tady se musí někam jinam. Tohle to si zapnu. No, že já můžu skákat jenom na kraji. Tady z toho nemůžu skočit.
No, to jste dobrý teda, jako když mi to tady upadne pod nohama, tak jak se dostanu nahoru? Asi takhle. Mhm. Dobře, no. Kam to sakra vede? Kam to vede? Já nic nevidím. Je, tam byl ten. Sejvák. Dobrý. To jsem přesně nechtěl, abych si vyžral všechny ty kostičky. No, tak teď už musím tudy, ale je to vlastně jedno. Tam a někam nahoru to vede, ale to můžu zase tudy. Kam to sakra? Kam to sakra jdu? No, sejvák. A tady bude boss. Ježišmarja, mega bossa, no tak čím dál tím lepší. Co to je? No zrovna vypadá, že je tak hodná. Pro co s ní? Počkat, já můžu skočit jenom malinko. Nebo hodně, aspoň to tak vypadá. No. Jau, tak tady nemůžu být. Ale už jí upadlo jednou v oko. Jsi chtěl skrčit. Druhý oko. Teďka tady lítá sama. No, tak to je super. Nebo křídlo teda to má znamenat asi. Já myslím, že v tom Zulovi 2 byly lehčí bossové teda. Poslední život. To není dobrý. Proč do prčic takhle kravský, on se nedokáže pořádně otočit. Musím zase půl hodiny držet, než on se konečně otočí, nechápu proč, to si teda otestuju za chvíli. Ježišmarja, ono je z toho už tohle torpédo. Jsem byl moc dobrý teďka, no, tak jsem nečekal, že už bude v torpédu. A for option. Obtížnost. Dáme si lehkou. To bude jenom o tom, že budu mít asi víc životnosti. Připojení. 5. Tak a teď okamžitě chci vědět, co to je s tím otáčením. Otočit se můžu hned, tak... Co to tam bylo? Počkat, doběhnu sem a chci se otočit. A teď to nejde. A teď to jde. Nebo on jako ještě dojíždí, jo. Běžím, zastavím, počkám, až on dojede. A teďka se chci otočit. To jde? No on opravdu ještě dojíždí za tím obrazem. Ale tam přece nebylo nic, co by mělo dojíždět. Tam nebyl led. Já se chtěl prostě otočit a on nic. Takže když zase držíš díl a on zase popoběhne teda. No nic. Tak teďka, kolik tady mám sebrat? Ještě 24. Chtěl jsem skočit na hlavu. Podařilo se to až teď. Teď bych mohl vyskákat. Život! Hehe, jo, to je to, jak se mi nepovedlo předtím. Tak ještě 11 věcí pozbírat. Život? Nost teda, ne život. Ne,
se mi tady taky trošku pletou ty tlačítka, protože já skáču čtverečkem. Střílím Xem. No, vidíš, to je logický. Ne? No, tak nevím, no, proč se mi to plete. Jaj, pryč. Tak, ještě jednu věc mám sebrat, takže to už seberu kdekoliv. No, pokud nespadnu zrovna přímo na bodáky. Seberu kdekoliv a od té doby tady nic není. Teď. Dobrý. Takže můžu do exitu. No, tam byl ještě ten, teď mám nesmrtelnost, tam byla ještě ta dvojitost, to nechci, ale to rovnou tady doběhnu a je to. Takže. Žádná smrt. A ten boss bude teda díky tomu teďka asi lehčí, takže teďka to bude už v pohodě. Tak, tady toho musím nazbírat nejvíc. Ještě 60. Vosa. Vosovčela. Tam jsem asi měl přeskočit. Jsou tam ty přeskakovátka, tak tam možná... Jo, to je tohle. Jsou přeskakovátka, ale nic tam není. Že jsem... Tam jsem minule šel vlastně. Skončil jsem tady. Voso. Život. Nost, kterou nepotřebuju. Nějaký speciální bonus. Tak, skočeno na hlavu. Ještě 26 věcí. Tady si to radši zapnu. Zapni to. Tak. Hele, další život. Jo, to byl ten nad těma prasatama. Ale mě zase naplivé. Ještě 17. Tady by ale neměl být problém s tím sbíráním. Životnost jsem si dobral, ještě bych potřeboval jednu, abych měl plnou. Tady. Tak, dobrý. Mě to trefilo, jo. Sakra. Tak už můžu do exitu, slyšel jsem nějaký divný zvuk. Byl to on. Pořádně tam prosvištím. Vosovčela mě zase sejmula. Šílený. Proč mi to nestřílelo, když jsem mačkal? Počkat. Já mám nula. Nebudu to komentovat. Já věděl, že tam bude, a taky jsem nebyl úplně u kraje. Já zase jsem nechtěl být úplně od kraje vpravo někde, abych někam nespat na nějaký bodáky. Někam se stejně napích na tohle. No. No, tam byl save point, ale ten už potřebovat nebudu. Koukám, že asi budu. To jak je to dlouhý ten level. Exit. Tak, třetí level to bude ten čokoládový. A pak bude boss. Nebo to bude na konci tohohle? Ne, to bude pak ještě v tom čtvrtým. Tady je asi ta čokoláda, ale možná bude. Bonus. Jo, tady je tenhle ten smrtelný přeskok, který jsem tentokrát přežil. Ten můj duch tam lítá. Kolem dokola. Tak to vemu radši tudy. I když tam byla ještě cesta doleva, ale na to kašlu.
Možná to stejně nikam ani nevedlo. Oh, osovčela. Kde? Vyzla, ona se resetla. Já musím tady životnost, i když jsem měl plno. Něco tady bouchalo, nic mě nezabilo, tak jsem spokojený. Až na osovčelu. Tak, dobrý, dobrý, všechno pokosit. Hlavně, že to sejmulo osovčelu. Tak, takže doleva zase nejdu. Čekat, tady ještě dortík. Je ten černobílej, černožluto, tady jak je to na rohu, tak na to mám nohu. Černožluto-bílej dortík, to byly takový bonbony. Teda měli divnou chuť, ale byly to bonbony. Takový hranatý. Měkký. Au. Kolik ještě? Nula, já můžu do exitu. Já zemnu. Já potřebuji životnost. Já potřebuji nutně životnost. Tady z toho asi nevypadne. To vypadá často z těch bossů včel. To bylo odvážný. Další bossů včela a nic ani z jedný. A další. Risknul jsem to, že ji trefím během toho pádu, protože ona je vždycky tak o kousek vejš, abych ji netrefil. Takže musím vyskočit a střílet. A teď budu vlastně někde úplně na začátku. Se mě to spražilo. Životnost. Dobrý. Zase plně naživu. Ale to jsou ty dortíky, ty bonbony. O kterých jsem mluvil. A už jsem v čokoládovně. Teďka musím doprava. Teď musím spadnout dolů. A jít doleva a pak vyskákat zase někam. Ne, to je exit. Aha, tak to bude až teď. Teď to bude doprava a pak doleva nahoru. No, jsem na toho bose zvědavej. Já už nechci být tady v tom levelu, já chci nějaký nový. Neklouzací. Když on taky většinou tady neklouže, no. Ale když sem dají ten sníh. Jo, takhle, a furt co tam dělá sníh v tom. V nějakých čokoládách. Díky. Se jaký používá sníh? Sladký. Ten tam je. On tam není ten normálně studený sníh. No, tak teď už to chápu. Životnost nikde. Mám minus dva životnosti. Čekat, osa, nebylo tady nic? Nebylo, jestli bylo, tak to určitě zmizelo. Jsem risknul teda, že mu skočím na hlavu. Radši jsem měl zdrhnout a zabít ho bezpečně. Fuj. Jo, a teďka musím nahoru. A tady aspoň nejsou nepřátelé. Můžu čekat. Jsem tam. Já nevím kam teď. Dobrý. Asi bych měl, když tak padat tam, kam dopadá ta čokoláda. Že tam vím, že bude nějaká podlaha. A to asi nebude potřeba. Zase tady dobrý to, že já když držím, když jsem v té čokoládě a držím skákání, tak ono to nic nedělá. Ale jakmile se dostanu někam do místa, kde už skočit můžu, oprčic. Tak to samo automaticky vyskočí, takže já nemusím to časovat, abych těsně na konci té plošinky zmáčknul a vyskočil, že ono to vyskočí samo. To je dobrý. No tak teda teď už to ne. Teď už ne. Snad radši dojdu takhle pěšky.
je mi nějaký čas nebo něco. Kolik mám času? 300. To je jako, to zní, jakože je to dobrý, no a teď tady bude mega vosovčela. A hned mi natáhne. Těsně schejbnul. Ale já ani nemusím skákat, abych ji trefoval. Asi proto přijde sama. Jak to, že mě to sejmulo na takovou, kdy to bylo úplně mimo. No, že by se zotočil. Pane bože. No. Ještě nesejme hned na začátku, tak mě to sejme až tady ještě dvakrát. No, už jsem zase mrtvej. Tady mi to vůbec nepomůže, tam lehká obtížnost u toho bose. No jak mám zabít tohleto, to mi teda to zas. Tak to vypadá, že já skončím v prvním světě. To snad není pravda. Ještě za chvíli začnu říkat o tom, že kontra je těžká hra. To udělej, objev se. No, jsem zase vepředu, jaký lama. Ono mě to zabije, i když... Jak to, že teď mě to nezabilo? To dělá, co chce? Teď dělám nějakou blbost, takhle se to dělat nemá asi. Kde bych asi tak mohl něco udělat? Se nechal krásně zabít. Jsem to proskočil. To mě prostě zabije ta raketa, i když je metr nad mojí hlavou. Dobře, tak na to aspoň můžu přistoupit, že když je metr nad hlavou, tak mě to zabije. Dobře. Ale jak mám zabije tohle bose, to teda fakt nechápu. Můžu střílet jenom do strany. Nebo nemám takhle nafackovat, nebo já nevím, jestli tohle vůbec něco někomu dělá. Tak já nevím, nevím co s ním. Ještě mi navíc připadá, že ty jeho střely, tyhle ne, ale tam ty, co tam mází, ty bobky. Vždycky tady na konci zmizej, když ho nevystřelí nějak jako z dálky. Ale už je z něj torpédo. A je po něm. Zrovna jsem na něj chtěl používat nějakou taktiku. Dejte mi konec levelu. No proto. Ale nebude tady něco. Dortík. Mohl být život, a ne tenhle obyčejný dortík. No dalo mi to ale zabrat level 2, teda životy 2. World complete. Konečně budu někde jinde v nějakém hezčím prostředí, doufám. 2, 1. Level 2. Stage 1. Ježišmarja, elektrika. No moc přehlednější to nevypadá teda, abych řekl pravdu. Kolik ještě 25, to se brá. Bude to bezpečný tady dole? Co to je? Radši tam nejdu. Životnost. Co to tam je lítá? To je nějaký kytary. Co to je? To jsou činely.
jsem si mluvil. To je místo těch vosovčel. Tady trampolína. A co tady ten, co nešel se střelit? Co to má jako znamená tohleto, tenhle ten buben? Co s ním? Asi nic? Ajajajaj. Jo, na hlavu mu mám skočit. Tady hraje nějaká trubka zaražená do země. Ještě čtyři věci. Nezabije mě to. Ne, mě nafukuje. Nadfukuje mě to nahoru. Nikam to nevede. Dobře. Došlápnu buben. Musím jít sem. Vidím tě, bubne. Proč tam stojíš a nic neděláš? Protože mě i tak zabiješ, jo. Hm. Oni už to vidějí. Ten počítač to vidí. Říká, jo, tady nemusím nic dělat, ty se zabiješ o mě sám. Je. Nějaký rádio. Repráky. Co to je? To můžu sebrat? Ne. To jenom hraje. Tady mám jít nahoru. To vůbec je nahoru a nic. Hm? Co to? Bonus level. Je? Počkejte. Co mám dělat? Co jsem sebral? Mám to zabíjet, dobře. Mně se mi to nalepilo předtím na ksicht. Au. Normálně letadlovka z toho byla. No to bylo tak rychlý, že jsem si to ani nestihl prohlít. Note. No, aspoň, že ty činely nechodějí naváděcí, že nejsou na mě jako ty vosy. No já už můžu do exitu, už tady nemusím nic sbírat. Ovladáč. Gramofon, hele, jsem... Je, on je to animovaný, já to roztáčím. Tak to jo, grafika sice divná, nepřehledná, ale pěkný. Už tady padá. Ježišmarja, kombo tady vyjíždí. No asi to stejně seberu. CDčka. Jsou nějaký šišatý, ne? Nebo to je jako nakřivo, že jsou tam? Sakra. Životnost. Dobrý. Dobrý. A šipka mi ukazuje dolů, takže exit bude pode mnou někde. Kruci. Co mi to zase sebrá, teďka už jsem se na pokraji smrti. Nech mě. Jsi tam zahryznul. Proskočit plošinkou dolů nemůžu. Něco jsem rošláp, ani jsem to neviděl. Furt lepší, než kdyby to rošláplo mě. Ne, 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 nesedej si hlavně. No, životnost mi to nedalo. Exit. Hm? No, ale je to hezčí než ten první svět, teda tohleto. I když je to taky dost nepřehledný, ale je to hezký. O. Tak ještě 37. Já budu bohužel muset jít tady po té elektrické stěně, tak. Toto kombo mě zabíjí, i když je vylezlý. Já bych ale docela radši měl i ty vosy, než tady ty bubny. Že trefit se, skočit bubnu na hlavu, to je teda dost těžký. Co pak máme tady? Já nemůžu střílet, když jsem na tom, nalezlej.
No, je zase buben. Cíplo to a dává to životnost, ale já jsem tam nestih. Tady dolů bych mohl, ale já se tam bojím, tam budou třeba bodáky, takže tam nejdu. Zase nějaká basa, nebo co to bylo, nebo housle. To skočilo radši dolů. Housle spáchali sebevraždu. No, to jsem to hezky sežral. Je to na mě ještě naváděcí ten buben, blbej. Zase nemám životnost žádnou. To je blbý. To zhebnu. Kolik to mám sebrat? Už nula. Exit je trošku vpravo nahoře. Tady jsou zase tyhle ty činely. Když pojede doprava, tak já tam spadnu. Tam není, tak já to zkusím přeskočit. Ježíš, teď jsou točící se ty čudly. Trojbuben. No to je pěkný teda. To nedám, trojbuben. Musím tam mít nějak takhle jako... No. To je blbej nepřítel. Ten se mi teda vůbec nelíbí. Co to? Ale, no tam jde projít. Tak to tam jdu. Dobrý. Žiju. Tady nechci potkat buben teda. A tady je potkám. To už jsem tady. Jsem asi. Tady byly ty tři. Vy chcete říct, že to ani nikam nevede a že jsem sem šel úplně zbytečně. A úplně zbytečně jsem tady umřel. Jak to? To někam musí víc, ne? To nikam nevede? Opravdu, že ne? Nejsou tady znova. Ještě mě to tady znova všechno zabije. Já tam nejdu. Dobře, věřím tomu, že to nikam nevede. Půjdu prostě jinam. Čekám nahoru doprava, no. Nikam nahoru nevede, tamhle něco je. No, už jsem zase na pokraji smrti. Je tohle to zase. Kanová grafika. Tam něco je, tak tam se asi musím dostat. Není to nějaká trampolína? Není. Tudy. Tak, a teďka tudy jsem. Takže tam dolů jsem vůbec neměl jít. Životnost. Mám to. Dobrý, jsem zase trošku naživu. Dobrý, no, tak mi to odpinklo přímo do toho. Co to je, co to je, co to je? Ježišmarja. Jestli bude jezdit nějaký, nebude, exit. Uf. A teď já stejně, když ztratím poslední život, tak a připojím se, tak půjdu zase od prvního, že jo? Od prvního v tom světě. Takže od levelu 2.1. Možná. Doufám, že ne, ale určitě jo. Co to je tady ty kosočtverce? Nejsou to nějaký... varhany, píšťaly nebo něco? Co to má představovat? No je buben zaseknutý. Tady mám šipku nahoru, že tady bude nějaký bonus, jo. Prdlač tady bude. Počkat, exit je doprava. Tam je nějaký zl. Nevím, co to bylo. Ale mám nesmrtelnost. Toto asi bylo. Ježíš, mám tam chodit. Počkat.
Tohle si aktivuju. Mě to asi vystřelí nahoru, že jo? Ale tohle vypadá jako... No mě to tam nevystřelí. Aha, tak už nám nemůžu. No, nechodící buben je v pohodě. Ten dovoluje. No, tamhle se nedostanu. Je hrozný, já se furt bojím a přitom mám plnou životnost. To si aktivuju. Ještě 29 věcí, tady jedné věcí seberu. No přesně, když se někam přisaju, kam nechci, tak je tam tenhle elektrický... No tam je exit. Dobrý no, ale ještě 26 věcí mám sebrat. To není dobrý. To je přímo blbý. Bych tady skoro měl radši ty bubny teďka. Aha. Hehe, to nečekal. A další. No, ještě 15, to je furt málo. No, dostal jsem se někam nahoru. Protože tady není nic na sbírání. Sakra. Tak jsem se dostal zase dolů. Hezky jsem si to vyměnil s těma houslema. Tohle nevím, jestli si mám čekat. Tady jsem asi propadl dolů, ne? Byla asi ta blbost, co jsem dělat neměl, a měl jsem ji tamhle někam nahoru. Tady na to potřebuji vylíst. Dobře, na to vylíst nejde, už jste mi to vysvětlili, dobrý. Tady na tom, no tak to bude pěkný teda. No tak tohle je oprus. No tak tudy tam nejdu, na to kašlu. Tam půjdu tady tou delší cestou. Tak, teď to všechno přeskáču, ani jednou nespadnu a mám to. To nevyšlo. Takže mě tady dojde nakonec čas. No, že ono to opravdu jinam nejde. Před chvílí jsem říkal, že mám plnou životnost. Už mám nula. Že tam šlo proskočit. Jak to, že jsem tam neskočil? Jak to, že se mlátím do hlavy furt? Ježko vyzeraky. To asi nejde ani už. O bože. Tak já nevím. Nevím, co tady mám dělat. 13 věcí mám sebrat a přitom to se tam nedá dostat. A nebo se tam dostávám někudy blbě. A jsem úplná lama, protože se tam dá dostat někudy jinudy. Ale věcičky jsem našel. Už jenom 9. No jsem sebral rádio. Vůbec nic mi to nedalo. No, jako nesmrtelnost, to je sice hezký, tamhle život, ale to by se mi hodilo. Dejte mi ho. No jsem si sebral život. A došel mi čas.
Jenže stejně mi to nestačí ještě. Někde teďka budu úplně někde, ani nevím kde. 150 života mi to dá, teda času. Teďka se tady možná objevily všechny ty padací věci. Což je sice hezký. Otázka, jestli mi to k ničemu bude. Tak byl ten bonus, takže tam už se asi dostávat nějak nemusím. Takže jsem tam spadnul, abych se tam dostával. No a tohle je tady jenom proto, abych si to takhle proléz. Desetkrát mě zabijí, mě zabil sice jenom jednou naštěstí. No, tady jsem propadl dolů předtím. Tady jsem nemohl vyskočit nahoru, ale tady to bylo propadaný, takže takhle. No, tím pádem jsem si tady to nabral. A mám jich 7. No. Ne, nevím, jestli jsem byl. No, to vede asi tam. Tak jsem v tom bonusu, že jo. Tak to teda, to je konečná. No, tady se čas mi došel. Je taky dobrý systém s tím časem teda. Na začátku ho mám více, ale když mám další život, tak už mám jenom 150, jo? Nebo jak tomu mám rozumět. Tak já zkusím jít ještě dolů. Si náhodou tady jsem něco někde nepřehlíd. Přece vždycky nažraní toho tady bylo hromada. Teďka to tady není nikde nic. Hele, z něj vypadly nějaký věci. Já jsem si sebral jednu. Protože jsou tady všude samý bodáky. Skákadla. Nic z toho nevypadne. Proč z toho nevypadne ohňostroj? No, když jsem si vzal bonusy. Já nechci bonusy, to už mám třetí to rádio obrovský. Tak to jsem háj. Já jsem tady musel minout nějakou úplně hlavní cestu. Kde je tuná tady těch pokladů? Jak si to neumím vysvětlit. Došel čas. No tak já se připojím a teď uvidíme tu pravdu, kam se připojím. 2, 3, hele, dobrý. A tentokrát jsem rád, že mě to připojí na začátek. Ono mě to nepřipojí na začátek. Mě to připojí, jako kdybych měl další život. Takže já to tady mám všude prožraný. Čekat, já se zkusím, jestli jsem tady někde něco nepřehlíd, tady na tom konci, abych to nehledal pořád na začátku, kde to už dávno není, že jo? Tady je exit. Tady není co hledat, no. Tak já opravdu musím se snad vrátit úplně až někam na začátek, nebo nevím, co po mně chtějí teda. No, když se mi to nepovede, tak mám prostě smůlu. Jakože teď už se tam nedostanu, když jsem si to proboural pod nohama. Tudy jsem minule propad. Tady když půjdu sem, tak tady jsem byl teďka naposled, než mi došel čas před tím. Tady byl ten bonus. No, tak to jsem háj.
Ono se tam dá dostat ještě jinudy. To by taky ještě mělo jít, jenže ještě teďka to najít, že jo? Tohle mě tam nevypinkne. Čas, no, jasný. Tak tohle mi ten level teda, nebo ten svět zkazilo dost. Protože... to je peklo. Tak teď jsem tady někde vejš. Už jsem zase tady níž. No, teďka bych potřeboval... tady někam... přeskočit, ale to bych musel skočit, nebo takhle, takhle a takhle sem. Tam vede tohleto, to vede zase tam, tam nechci, tohle vede do stejného, no a tady už je začátek, ne? Tady je začátek. Tak to mi někdo vysvětlete teda. Kde jsem co vynechal? Já jsem vynechal někde půl levelu, to není normální. No, takže já nevím. Já jsem skončil. 16 sekund. Tady byl zase ten bonus, jo? Tady to nic jiného není, no. Tamhle je exit. No já nevím, kde to mám vzít. Tak to babo rať teda. No. Tak jako myslel jsem, že budu vidět aspoň další ještě svět. Nebo aspoň bose, když už nic jiného. Vypadá to, že prdlajs. Tamhle něco je, jako místnost, ale dostat se tam nemůžu. Tak já nevím, co mám dělat. Co si tady jako vývojáři představovali? Když mám sebrat ještě 6 věcí. Nic tady není. Nic. Nikde nic. Jediný, co můžu dělat, se vždycky tady někde zabít. Ale to mě zabije ten čas spolehlivě. Jsem si aktivoval jiný power. Teda jiný ten save point. No to chodím furt dokola. Tady už jsem byl tisíckrát. No, 7 sekund. Nazdar. No takže teďka už nevím, když jdu... jsem v exitu, nebo můžu jít nahoru doprava, to skončím před exitem, tam jsem byl, vlevo nahoře jsem začal, vlevo dole jsem byl. No jinam to nejde. Tak to je konečná. Z nich aspoň vyprskly dalších 6 věcí, které seberu a je to, ale ne. Tam si šla ty housle. Ta housle, nebo ten housle. Ty housle nejsou nikde prostě, no. Vyskákat kam chci, je mi to k ničemu. No,
No, tak já to můžu vypnout rovnou, protože tady nemusím čekat, až někdo bude 10x zabíjet čas, protože tady nevím, kam se dostat. Kdybych aspoň viděl někde něco, kam se má dostat a nevěděl jak, tak ještě neřeknu, ale tohle. Tady nic novýho nevidím nikde. Nebo tady vpravo je nějaký místo, ale tam pochybuju, že se má dostat. Navíc se tam nedá dostat. No tak to je škoda. Podívám se na internet. Protože to mi nedá spát, tohleto. Dám si tam YouTube, dám si tam vyhledat Zool. Ale to SPLO AI. Ne. Zool, ne Zool. Tak. Kde to máme, ať to vidíme. Tady. Tohle zatím skryju. Takže tady máme někde, kde to někdo dohrál. Ježišmarja, tady nic není. Co to je? Tady se asi nikdo nikam nedostal stejně. Co to tady píšu? Jedenáct minut, co to je? No to nikdo nehrál, nebo co? Počkat, long play dáme. Long play. No, už je lepší. Mega Drive dokonce. Tak, hodinu. Jestli tam uvidím teda něco novýho. Je to ten level? Jak to, že on kope? Protože on tam skáče mu v motovidla tyhle ty. No, tohle jsem určitě sebral. Jestli je to vůbec ten level? To není ten level asi. Počkat. Ty gramofony teda neznám, to byl asi level předtím. Jaký gramofon? Ta jde do dalšího, tak do kterýho? 2, 3, teď je v tom. Tak teď mi to ukažte. Jde dolů. Aha. On rozbíjí ty repráky, protože on tam motá. A jak to, že on s tím motá a já s tím nemůžu motat? Okamžitě mi řekněte, proč nemůžu motat. Počkat, tam nemám zapnutou hru. Tak. Asi nemám označený okno. Tak. Počkat, tebe zabiju, když vyskočím. On to nemotá. Teď jsem motnul. Před chvílí jsem motnul. Počkej, tak nemůžu to rozsekat nějak. Tady to můžu rozbít, jak to tady bliká. A to bych musel motat. Já nemotám. Ale, udělám nějaký skluzy. Až potom můžu běžet. To dělám jenom, že běžím a dám dolů. Já neumím motat. To je tak složitý pro boha. Ha! Jo, to je další tlačítko. Aha, kolečko. Já to tady rozdělám, když sakra jsem vždycky nad tím. Takhle.
Haleluja. Tak. A můžu do exitu. Hurá. Kde je ten exit teďka? Někde vpravo byl. Čas mě zabil. Dobrý, jdeme dál. Je tady motání takhle složitý přes nový tlačítko. Tak, vystřel mě nahoru. Ale tady radši označím. Jasně, ještě se tady zabiju dobrovolně. A tak, jako... Proč to dělám tak debilně? Proč to neudělám normálně, jako normální člověk? No, tak hodina, jak dlouho jsem byl tady v první... 6 minut jsem hrál první svět asi a hodinu jsem hrál jeden pod level, no. Level complete. Haleluja. Bylo mi utajeno jedno tlačítko. Tak teď konečně uvidím bosse. Ježišmar. Vypadá dobře. Bonusek, ještě 45, tak to bude ještě dlouhý level, už čekám bose za každým rohem a on bude až kdo ví kde. Životnost se hodí. Sakra, to teď klouže ty knoflíky. Ale životnost. Piano. To je dobrý. Já nevím úplně, jestli chci tady dolů. Asi se tam podívám. Nějaký bonusy tady naberu. I velký rádio. Bude ten... No, bude nahoda. Já jsem myslel, že tady někde bude ten buben. No, doufám, že ty bonusy nebudu muset žrát tady na těch propadlech. Asi budu. To ne, to je ještě horší než předtím. Předtím to bylo úplně jednoduchý. Akorát jsem to neuměl. Ale tohle není dobrý. Ale zase tak strašný to taky není. A teď já už to nemusím žrát. Stačí do exitu a exit je nalevo. To ukazuje. Bych bez té šipky nevěděl teda, že to jinam nevede. Jau. Kam teď? Doprava, cože? Dolu. Sem? Aha. To je za muziku divnou. No, asi se tam musím nějak zakroutit, tam touhle stranou. Čekat, tohle jsem si tady mohl aktivovat. Už mě to tady zabije. Sem a teďka dolů a doprava. Ježiši Maria. Jo, mě to ožehlo. Mě to pálí. Jo. Vůbec nevím, co jsem měl dělat. A celý level znovu. Ne, celý level ne.
Tak vždycky půjdu pryč. Tady to pokropím, on tam klesne, já ho trefím. Pak půjdu jinam. Teď nevím vůbec, kde je. Teď půjdu asi sem bych šel. Já jsem ztratil rytmus do prčic. No, trefil jsem ho trošku. Teď mě asi trefí, ano. Takže teďka můžu být tady a tady mě netrefí. Teďka budu v prostředku, budu v bezpečí. Au. Před ním jo, ale před ohněma ne. Au. To ale by mělo jít, tohleto. Prčíc. Nevím, že ten zaskáče jakhle blbě. No tak, jako kdybych měl za úkol bejt tam, kam on jde, tak jsem expert. Jak to, že jde zase sem? Se to dělat nemá. Tady mám být na tom nejvyšším. Z toho vyskočit a trefit ho. A ne čekat, až jde dolů. Jenže on se strašně ovládá. Au. No, nevím, no. Kdyby se to neovládalo tak strašně, tak by to ještě šlo, nebo bych aspoň viděl nad sebe, ale já když jdu dolů, tak ho nevidím, kde je. Ještě se tady ty desky točej, takže já na tom kloužu. No, mi to schodí vždycky. Čekat, musím si naučit, jak to tady funguje. Někam hodí oheň, pak někam sjede. Tak to asi nedám. To je moc chaotický tohleto. A hlavně debilně ovládaný. Co nesmím dotknout. Plameny se mě nesmí dotknout. Nemůžu vydržet tady na té desce stát. Já nevidím, kde ten oheň hází, no tak jak to mám vědět, když ho nevidím, kde je. Nevím, kdo tohle to vymýšlí, proč? Proč má někdo vždycky schopnost udělat hru a potom tam dát úplnou blbost? Přes 10 levelů to letí a trefí mě to do kebule. Nevidím ho, nevidím, kde je, jestli je vpravo, vlevo. Jestli hází v ohně. Nedá se na tom udržet. Tak tohle teda... Tohle mě vyloženě nebaví. Tohle boss zase pro mě zkazil celou tuhletu hru. A už se nebudu připojovat. Chtěl jsem to klidně dohrát, ale když tam dají takovouhle kravinu, tak to teda ne. No tak co bych o tom řekl, grafika je taková hodně jako jednoduchá, jakože má málo barev. Ten první level je sice hezky tematický, ale ten se mi moc nelíbí, protože je to samý čokoláda, bombóny a divnosti a otravný bossy. Ten boss je taky divnej docela. Ta bossa velká. Druhý level se mi docela líbil, tam jsem se teda zasek úplně nesmyslně na tom, že jsem nepoužíval třetí tlačítko. Který se používá, že když vyskočím a ve vzduchu ho zmáčknu, tak on začne mutat nohou kolem sebe a tím se dají rozbíjet různé věci,
který normálně rozbít nejdou a z toho vypadávají ty bonusy. Takže já jsem je tam nemohl nikdy najít, protože jsem to nerozbíjel. No ale ten druhý level se mi líbil. Sice byl taky nepřehledný, ale ty různý elektronické věci, co jsou tam zobrazený, tak to bylo parádní. No ale zabil to úplně, naprosto mi to znechutil ten druhý boss. To je úplně jako hrozný. Všechno jsem o tom už řekl. Není vidět, když jsem dole, tak není vidět, kde je vůbec. Jestli hází ty ohně, nebo nehází, nebo co. To je jeden problém. A druhý problém, že já když chci skočit na tu desku, která se tam točí, a z ní můžu vyskočit vejš a trefovat ho, tak ta deska, jak se točí, tak mě... Já na ní nemůžu stát, ona mě vždycky schodí dolů, že se z ní sklouznu. Takže tady tam je to od toho, abych na ní vyskočil a odrazil se od ní hned nahoru. Že tam nemůžu vyčkávat. A kdyby to bylo všechno trošku dál, a já viděl toho bose, nebo tam měl nějaký aspoň stín dole, abych viděl, kde zrovna je, kam jede, tak by to ještě nějak šlo, ale tohle to teda to. Normálně mi to znechutilo celou hru. No, takže teda nevím. Škoda, zajímalo by mě, jak bude vypadat další level, no. Ale teda jako, ani se neměl chuť se už připojovat. A toto připojení je udělané dobře. Že neopakuju celý ten svět, ale neopakuju dokonce ani ten level, ve kterým jsem umřel, ale připojím se až k tomu checkpointu, který jsem tam měl, takže jsem byl těsně před bossem. A i to mě odradilo od tohoto bosse pokoušet se dodělávat. Takže úplně příšerný. No, je to škoda, no. Jako žádná zázračná hra to není, ale tohle teda... Byl jsem zvědavý na ten další svět, no. A to teda vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Tady odstraním toho zůla ze seznamu. Skoro poslední hra. Respektive skoro na konci seznamu. Odečtu posílení platform. A vylosuju platformu. Jsem to zmenšil. Tak, co pak to bude dneska? Dneska nebudu věštit, co to bude, takže uvidíme. A bude to znova Mega Drive. Ale tentokrát už to bude něco jiného. Protože dvakrát se stejná hra dá vylosovat, ale ne na jedné platformě. Tak. A bude to teda hra, která se nazývá co? Ne, do. Dangerous Seed. To mi taky něco říká, ale vůbec nevím. Takže vůbec nevím. Ale vůbec. No. Asi teda plošinovka. Těch je asi nejvíc, takže to si můžu jenom tak tipnout. Ale nevím. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, získat za to odznak tady pod kameru, nebo a ještě navíc teda podpořit nějakou platformu, která se bude díky tomu častěji losovat. A nebo přímo vybrat hru, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát teda na Mega Drive Dangerous Seed. Ale vůbec nevím, co to bude. Ale ten název znám. Takže letadlovka to asi nebude. Když bych ten název dobře znal, nebo dobře jako znal, a když minule na automatech UN Squadron, ten jsem taky znal, ale ta letadlovka jsem vůbec jako nepoznal. No takže nevím. Tipuju, že to bude nějaká plošinovka. No. Asi. Ono jich je taky nejvíc, takže když řeknu o něčem, že to bude asi plošinovka, tak mám velkou šanci, že se trefím. Ale určitě to nebude třeba simulátor závodu aut. I když, jako kdyby to bylo speed, jo, nebezpečná rychlost, tak zase to by byl pravý opak. To by zase byly závody. No uvidíme.